Strana 46, cvičení 6, přečtěte si zadání a vypočítejte. Tak, přerušte video taky. Tak máte vypočítáno, tak se na to trošku podíváme společně. Tak z toho prvního sloupečku A26, no to je 260 děleno 8, já už jsem si to tady očkrtnul, 26, tak to máme 3x, krát, 3x8, krát 24 a 2, 20 děleno 8, to je 2, 2x8, 16, zbytek, zbytek 4, tak. No, a tady v tom zadání bylo: a proveďte zkoušky správnosti. Tak, když chcete udělat zkoušku správnosti, takže takhle to vynásobíte výsledek, točí k tomu číslu, přidáte zbytek a mělo by vám být tohleto číslo. No, a když se podíváte do toho B, totiž, tak to, jak jsem tady ukazoval, to. Ten, ten výpočet toho, té správnosti, tak to vlastně použijete k výpočtu toho čísla, kterým vydělíte to číslo 600, abyste dostali výsledek 40 se zbytkem 10. Takže tohle vynásobíme, to je 24 000. Když k tomu přidáme 10, to je 24 000. 10, 24 000. 10. No, a teď to můžete zkusit vydělit a podíváte se, jestli to je správně. Tak, a jak to je tady? Ha, no, tak tady musíme to udělat ještě jinak. Tady musíme nejdříve tady odečíst, takže to máme 350, a těch 350 vydělíme tady pěti, to je 70. No a zkuste to potom dopočítat. No já to ušet nebudu, já si tady vemu ty příklady a já to tady progumuju, aby jsme viděli, to máme správně, tady to máme taky správně a tady to máme taky správně. Tak a teďka se podívejte do prvního sloupečku ještě dál. Takže 91 zbytek 40 a 716 zbytek 4. Ve sloupečku B jsou ještě výsledky 803 a 212 a ve sloupečku C 40 a ještě 4. Rozuměli jste tomu? Tohle už bylo trošku náročnější, ale tak se na to podívejte na to video ještě jednou a zkuste to ještě jednou samostatně vypočítat, kdyby to náhodou nešlo.